Čau lidi, dneska při výrobě tady tohoto bastlu jsem si potřeboval něco změřit a zjistil jsem, že tento multimetr nefunguje úplně tak, jak bych si představoval. A tak jsem si říkal, že by to mohlo být vybitou baterkou. Zjistil jsem, že při použití některých funkcí, při kterých je větší odběr proudu, tak už se rozsvítí indikace baterky, takže když tady dám například měření kondenzátoru, který je proudově náročný, protože se kondenzátor vybíjí a nabíjí, a změřím tento 100 mikrofaradový kondenzátor, tak tady to musím přepojit ještě, tak se zde rozsvítí symbol baterie. Což znamená, že baterie bude nejspíš opravdu vybitá, zde můžete vidět. A takže já se pokusím ji nabít. Je zde 9V baterie, která není přímo určená k nabíjení, takže proto v případě, že budete tento postup opakovat, tak na vlastní nebezpečí. Neberu zodpovědnost za to, když to někomu vybouchne. Nicméně já to budu dělat tak, aby to nevybouchlo, použiju k tomu zdroj konstantního proudu. Já použiju laboratorní zdroj, ale pokud nemáte, můžete použít tady třeba obvod LM317 v režimu zdroje proudu právě a stabilizovat si nějakých 20 až 30 mA a ukážeme si, jak tuto baterii nabít. Teda, takže já se teď snažím dostat do multimetru, oddělávám tuto gumu. Tak tady už vidím 9V baterku. A aby jsme měli nějaké porovnání, tak je nejdřív změřím. Takže nejdřív napětí. Volt na prázdno. Takže teď změřím ještě proud. Mám zde v rozsahu 10 Ampér a vidíme, že do zkratu dá baterie přibližně 70 mA, což není příliš moc, takže se ji pokusím nabít. Jak už jsem říkal, použiju laboratorní zdroj jako zdroj proudu, takže si tady připojím vodiče a zapnu zdroj. Tak napětí můžu snížit trochu, tak abych si mohl nastavit proud pro omezení. Takže při zkratu teďka dává 0,35 Ampér, což vůbec není vidět. A tak to ve zkratu si můžu nastavit maximální proud. Takže já nastavím okolo těch 30 mA. Tak. Připojím na baterii, plus na plus, minus na minus. Tak a vidíme 7,8 V. Takže já tady zvýším napětí, teď se napětí drží na 12,5 V a proud prochází 0,03 A, což znamená 30 mA. A tak to baterku pár minut nechám. Tak napětí už kleslo na 11,6, takže baterka se chytá, začíná se nabíjet. Takže tak to i pár minut nechám, jenom říkám, že to není pro úplné obnovení kapacity, ale je to pro částečné obnovení kapacity jako taková záchrana, protože tady bych teďka asi nic lepšího nevymyslel, než to, že bych ten multimetr přímo napojil na zdroj. Takže takhle se jí dá ještě trochu prodloužit život té baterce, i když to už nebude 100%. Takže teď to tady, jak jsem říkal, pár minut nechám, občas na baterku šáhnu, jestli netopí. A netopí vůbec, opravdu ta výkonová ztráta není taková, i kdyby se všechno protopilo, tak je 30 mA krát 11 V není tolik. Takže se vrátím za pár minut a změříme si znovu baterku. Takže přibližně po 10 minutovém nabíjení už napětí stouplo opět na 12,1 V a proud pořád 0,03 A, protože ho zdroj udržuje. Takže já si myslím, že v tuto chvíli můžu zdroj vypnout a následně baterii odpojit. Baterie opravdu se nezahřála ani nefoukla, takže si myslím, že to opravdu není nebezpečné a pokud se vám podaří udržet ten konstantní proud, tak si nemá co stát, maximálně vám vyteče v nejhorším případě. Takže jdeme měřit znovu, co se s ní stalo. Teďka jsem ji odpojil, takže teďka tady během toho, co tady kecám, tak je bez napájení, takže se to napětí ustálí a my budeme vidět tak napětí na baterce. Tak 9,68 zatím, to možná ještě trochu klesne mezi tím, co baterka bude chvíli odpočívat po nabíjení. A teď teda ještě proud do zkratu, ale to už jenom na chvilku, protože ji nechci zase vybít. Takže to dáme na 10 A. A vidíme, že dala asi 130 mA během té chvilky, co jsem to připojil. Takže multimetr to utáhne a myslím si, že ještě tak 2 měsíce vydrží, než si budu muset koupit další. Takže jdem ji dát do multimetru.
Tak zapneme multimetr a naskočil zatím bez problému, takže já připojím kábel a zkusím změřit ten kondenzátor, který předtím hlásil vybitou baterku. Tak zapojený jsem to měl takto. Tak vidíme, že kondenzátor má místo 100 mikrofaradů nějakých 88 mikrofaradů, takže ho nejspíš můžu vyhodit rovnou. A vidíme taky, že už to nehlásí vybitou baterku. Multimetr nemá až tak velkou spotřebu, toto je jeden z nejnáročnějších programů na spotřebu, tak to měření kondenzátoru, jak říkám, vybíjí a nabíjí ho pořád. A i můžeme slyšet nějaké pískání z něj. Takže jak říkám, myslím si, že ještě měsíc až několik měsíců to vydrží. Pokud vám video přišlo užitečné nebo přínosné, určitě dejte like a budu za to moc rád.